se sednu z Mustanga, otevřel Twitter a sdílel fotku v tangách. Jako všem kapelám a všem lidem, kteří jsou v pohodě, ty vero, prostě hodně zdraví, hodně štěstí a tím to dalších 30 let ještě šlape, ty vero. A jsme rádi, že jsme tady v Lucerně, ty vero, doufáme, že to vyšlo a večírek se povede. Večere.